Super Xevious Gumpnonazo je hra na NES. A minule jsem o tom mluvil, že to znám, ale já to neznám, protože o tom, o čem jsem mluvil, byla hra Super Zaxxon, takže tohle je něco jiného. Tak uvidím. Dal jsem tam nějakou speciální verzi, protože mi to nabídlo japonskou a nějakou jinou, která byla označena jako VS. A koukám, že asi nepůjde, takže tam budu muset dát asi tu japonskou. No to vypadá, že to nejde, když je to takhle zelený. Tak já zkusím jinou. Ostatně i v tom názvu je japonský kus. Kus japonskýho názvu. No, takže tady jsou tři VS a pět J. Takže dáme J. Japonský. No, už by mělo určitě fungovat. No jo, už je to modrý, už je to dobrý. Super Xevious, no jo. Tak to vůbec nevím, co to bude. Ten název znám. Jo, to je takováhle normální letadlovka. Moment. Já nic neslyším. Protože mám vypojený sluchátka, no. Jsem si zapojoval do přehrávače, když jsem šel na procházku. Teď už zase nic. To je zajímavý. Když jsem s tím šel a přehrával jsem si něco na procházce, tak hráli normálně. Když to zapojím sem, tak mi hraje hlavně levý. No, tak já nevím. Já jsem myslel, že už budu dávno mrtvej. A žiju. To je divný. To vypadá, že to nebude tak těžký. Ach, ale tohle je zase to, že já tady jedním tlačítkem střílím a druhým házím bomby, to musím... Co to sakra bylo za taktiku? Aha, už je konec, no. Jasně. Tak ono to čekalo, až se do toho zase pustím a pak mě to zabije. Takže já budu muset mačkat obě tlačítka najednou. Jestli to mi nebude žrát střely. Protože já střílím takhle dopředu rychle a když mačkám oboje, tak střílím furt stejně rychle dopředu, no, takže musím mačkat oboje. Akorát, že to hází jednu bombu za půl hodiny. A nebo bych to musel opravdu s tím mířit, ale to nemůžu mířit na dvě věci najednou. Tož, budu radši takhle. Tam jsou nějaký obojživelníci, nebo co to je? Aha, oni jsou pod mrakama a já pod mraky nevidím. To není moc dobrý. Moc lítat nebudu, kdo ví, co tam bude. Ale ještě jsem nedostal žádný power-up, já bych něco chtěl, doufám, že to něco bude. To vypadá taková jako propracovanější hra trošku. Ty ze spoda snad ani nestřílej, jako... Ježišmarja, střílej. Ale tamhle ty ve vodě, jsem myslel. Uvidíme. No, tohle vypadá, normálně bych řekl, že to vypadá bosácky, že tady bude boss. Ale to je nějak moc brzo, co ty mouchy tady otravujou? Poletí to dolů, nebo co oni tam? Oni tam furt blbnou. A pak odletějí do strany, takže dolů ne. Tam jsem v bezpečí, doufám. Tady toho dvojáka nemám rád. Tady bych nemusel házet bomby, ale já jak přestanu házet bomby a budu je chtít házet jenom když chci, to dopadne špatně, že je nebudu házet vůbec. A nebo zase naopak je začnu házet a přestanu střílet dopředu, takže já to radši všechno dělám najednou. A nemůže se nic strašného stát. Snad. A tyhle opravdu snad ani nestřílej. Se mi nezdá, nebo že by později začali. Co to je za muziku pro boha? To není muzika ani. Tady něco vylezlo? Co to, ten sloup tam vylez? Nebo tam byl celou dobu? Mně to připadalo, jako že se tam objevil. Tak kvůli tomuhle si beru sluchátka, abych slyšel takovýhle pazuky. Tomu někdo říká muzika. To ani Japonec nemůže tomu říkat muzika přece. Si sedne a řekne, udělám muziku. Ale to si musí říct někdo, kdo tu muziku umí dělat, nebo si to pomyslí. Protože kdo ji neumí dělat, ten by tohle v životě nevymyslel. Ten by vymyslel něco, co má po melodii.
je strašný. To není možný přece. To je nějaký zaseklý, nebo já nevím. To nemůže být normální. A navíc mi přijde, že zaseklá celá ta hra, ale je furt dokola. Tak asi jsem to přechválil na začátku. Ještě mi přijde, že mi ta muzika občas sežere. No to není ta muzika, to mi sežerou asi ty jiný... Au. Ty jiný zvuky. Zvuk střel. Protože mě to zabilo, když jsem byl dost daleko. No a teď jsem někde jinde. Tamhle to už je vybombený. Počkat. Já asi... Buď mě to jenom vrátilo, anebo tady... A to už se zase nedozvím, sakra. Mě napadlo, že bych musel lítat furt dokola. A mám tam za úkol něco zničit, abych se dostal dál. A já jsem to třeba nezničil a proto to hraju znovu, ale... Pro mě to přijde spíš... Se to opakuje jenom, že mě to vrátilo hodně dozadu, ale ne, že bych... I když ten sloup, co se tam objevil, to je taky blbost. Že měl zabít nějaký sloup, který se tam náhodou hned objeví a hned ho minul. No a tamhle to už je vybombený? Nebo všechno na zemi mám vybombit? Mouchy... No, nebo jestli mě to chce terorizovat tím zvukem, tou muzikou takzvanou. No, rozhodně. No tady jsem teďka začal, že jo? Kde jsem začal? Tady něco zničit? Ne, on zničí mě zrovna, když teďka to potřebuju tady žít. Na to potřebuju přijít. Čekat, tak já budu jenom takhle... Ty parchanté, oni sledoval normálně, úmyslně. Já myslel, že si tam jenom tak blbne. No, zrovna když jsem šel dopředu a něco jsem hledal, kdybych nic nehledal, tak normálně žiju. Tak moment. Takže já to tady vystřílím. A ono nic. No, ty to ani nevystřílím, ještě mi to zastřelí zezadu. A možná jsem někde něco vynechal a ono to chce, abych to všechno zničil. Bože, doufám, že aspoň v druhém levelu bude jiná muzika. Ale jak, tak na to, jak to tak poslouchám, tak si řeknu, tak mi spíš přijde pravděpodobnější, že ten zvukař, ten hudebník, tohle dílo bude považovat tak, za tak geniální, že bude ve všech levelech. Mě se přece o to neokrat, aby tam bylo něco jiného, co už se mu tolik nepovedlo. To rozsekat. Tak. Tyhle ty nevím, ty ve vodě, jestli se tam znova objevujou. Tam nějaký byly, ale nevím, jestli to byly ty přehlídnutý nebo nový. Ty, co všichni lítají, ty se tam objevujou znova. Tak, teď už jedu znova. Ty rozdvojováci... Jděte pryč s těma rozdvojovákama. No, tyhle nevím, no, tady všichni pohebali. Ale tam v té vodě vím, kde byl tenhle ten... to vznášedlo ve vodě. Tak schválně, jestli tam bude znova teďka. Tyhle tady, je jich tady sice nějak moc, podle mě bych tady tolik nebylo, kdyby tady byly jenom ty, co jsem nezničil. No, tady byl ten sloup. Teď tam vylez ten sloup a teď jsem ho sejmul. Tak se mi to nezdálo. No a tenhle ten obojživelník v té vodě, nevím proč mu říkám obojživelník, když je furt jenom ve vodě, tak ten tam byl znova. No. Co teď? Jsem všechno zničil? Si myslím. Já mám tady nějakou jinou zbraň nebo něco? Nebo někam zajet? I ten sloup jsem dokonce zničil. Nepojedu na tomu naproti, protože oni mě zase zabijou. Tady ty vodní tanky, prostě to je nesmysl zabíjet.
Nebo že by to byl úkol, to není. No přece jeden level furt dokola to nemá, i když to má tu muziku furt dokola, tak jeden level by se k tomu hodil, ale... No pochybuju teda. No tam jsou zase dva. Vyjede zase sloup. Nevyjede. Vyjede, ale pozdějiš. Jak jsem ho měl asi trfit. Ale to jako k čemu? Co to? Něco tam novýho tam letělo. Co to je? Nový věci? Já jsem to chtěl podletět a letěl jsem přímo do toho. No, takový blbý nepřátelé, takže já tady budu... To bude furt jeden level. Aby tam byla furt stejná muzika, jasně. By nemusel vymýšlet nic novýho. Ale nevím teda, co je tohleto za způsob. To znamená, že kdybych to nezničil, tak bych se do toho dalšího dostal takhle, jo. No, je to nějaký zvláštní teda. Co to bylo? Zase portnul někam. Nebo to mám nahrát jenom nějaký skóre? To je taky blbost. Takže nechápu. Zatím nechápu. Možná jsem zničil něco důležitého za tím mrakem, co nebylo vidět. Mě zabijou asi. No, každopádně muzika je tady furt stejně krásná. Tý se asi už nezbavím. Co se tohle? To vypadá jako kámoš? Ale asi nový život. Jako dobrý, ale tím pádem jsem větší a blběj se mi bude vyhýbat. No, co ale stalo teďka? Nepřítel utek doprava za obraz, tady ta koule. Nečekal, že má takovou inteligenci, jsem myslel, že tam jenom tak blbne na jednom místě, jsem tam. Už netrfím ani tohle, ale já ho trefovat vlastně nepotřebuju, že jo? Jak to, že mi ulít ten parchát? To moje druhá raketa ulítla? Vždyť mě to nezabilo, ne? Ale teď jsem to zničil úplně jasně. Tamhle jsou tam znova živí. Nechcete mi říct, že jsem zase klesnul na ten první level? Ale počkat, jsou tady dvojitý tyhle, tady je to těžší. Tady jsem někde jinde, já to nechápu, kde jsem, proč jsem tady a proč, co se to děje vůbec. Já jsem hrozně pomalej, takže nesmím tady se zkoušet nějak vyhejbat něčemu. Když to nemá vůbec smysl. Trfit oba najednou tady ty, ne? No, každopádně jsem někde v novým. Co to je pro boha? Už jsem to zničil. Jsou aspoň pomalý střely, i když mě to taky střílí pomalu. Hlavně ty střílny musím zničit, to druhý nevím k čemu je. Jsou asi jenom body. Ježíš, tyhle ty chodící krychle, to nemám rád, to nejde asi zničit určitě. A hele, boss. Já nevím, jestli ho zabijím, občas to tak jako cvrkne. Počkat. Jo, ono to cvrká, když... Jasně, tak tam asi musím házet bomby. Když střílí, tak to cvrká. Jasný, jasný. Je to mrtvý. Pět bomb jenom a je to po něm. A jdu dovnitř, aha. To je asi ke zničení, ale... Věž to nebude. Co tady po mě střílí ze země? Mám to rád sejmul. Tohle vypadá jako věž, ale nestřílí to taky. Tak, ale nová muzika, ne? Skoro bych řekl, že jo, ale nějak to nemůžu poznat. A je, někdo se tady rozhodl, že bude... Střílet jako blázen. Ale to vypadá, že to zničím.
Tohle je ošklivý černobílej level. To mi nelíbí. Au. No. A hned jsem byl strestanej za to, že se mi to nelíbí. No, budu se házet bomby rovnou s tím. Tak tohle tady nebudu zabíjet. Já se tím akorát držu zbytečně. Ještě tady šipka. Šipka tady na ty... Neměl bych je opravdu zabít. Chtěl být asi takhle jako radši trošku víc vepředu. Bych tam hned zabít. Že oni zabijou mě spíš. Kdyby tady nikdo nelítal aspoň. To by byl klid, ale šipky. Jo, už to tam to, to vlastně je takový malinký dělíčko, střílí jako blázen a se do toho ještě vrátím. Poslední život. Hodinu letím a pak mě tam zabije takovýhle. Nic tady není, nic tady nestřílí. Pak je tam jedno, ne, no vlastně to ještě víc. Tři děla jsou tam, který sypou jako pomatený. Tyhle asi při dalším průletu budou střílet, teď tady se nechávají zabíjet jenom. No a tyhle ty nemám rád, no rozdvojáky. Zabije to, co to je tady na zemi. Už letím znova. No, co s nima? Už je tam jenom poslední to dělo. Takže... No, to úplně stačí, tyjo, já jsem trefil oba najednou. Zase jsem udělal podlet, který jsem říkal, že nemám dělat, tak se mi to málem vymstilo. Hlavně, že mám poslední život a zase nemám nikde ukazatel, že mám, kolik mám životu. A je, už je to tady zničený, takže jedu znova. A já nebudu nic dělat. Ne, to prostě podle mě to musím tady nahrát nějaký skóre, nebo jich určitý počet zabít, nebo několikrát dojet dokola. Protože už je nenapadlo, co je tam dál. A pak mě to prostě veme, jenže ono mě to neveme, protože... No, i když mohlo by mě to. No, oni se tady začnou objevovat další jednotky, že jo, jako předtím. Schválně uvidím. Já tady nebudu nic dělat novýho. No i když počkat, tohle to bych mohl zničit a možná díky tomu tam potom přiletí ty jednotky, takže to asi nezjistíme. Takže my to asi nezjistíme stejně, protože oni mě asi zabijou. Když tady není nic těžké, tady nejtěžší bylo to. Tady to, co teďka přelítávám. Takže tam na mě vypálili. Ty tři děla, takový salvy. Jsem skoro zabil celou letku. Sakra, to minul. No tak zatím nic novýho tady není, teda už jedu aspoň po třetí. Opravdu, že bych měl zabít úplně všechno. A pak se něco stane. Žádný sloup tady ani nevyjede. No asi tyhle dvojáci, sakra. Tam nalevo jsem vynechal tam toho jednoho, kterýho jsem netrefil. To je podle mě poslední věc, která jde zničit. Aha, takže ještě tady ty malý. Aspoň neútočí nic zezadu zatím. A už jsou tady, ale tohle je podle mě spíš to vypadá jako nějaký čas, jakože mi dochází čas, že to hraju blbě. Že se tady objevují takovýhle nesmysly, který mě mají zabít. To nevypadá jako normální nepřítel tohleto, hlavně když umřu a hraju znova, tak už to tam není. Takže podle mě jsem to měl zničit, tady to. A teď se něco stane. To nezničím snad. Tak. A nic se nestalo. Tak já nevím teda. Tak. Nevím. Tam to byl podle mě čas. A tady mám něco dělat a nevím co. Něco zničit. Pak jde tady ještě něco zničit? Nevyleze tady nějaká věž nebo nějaký místo na nějakou věž, kterou mám sejmout? Tady ty šipky.
který bych chtěl zničit, ještě to je blbost, jo? Co je zase tohle? Nechápu. Nechápu. Co to je? Teď tam byl kámoš, který střílel po mně. Jak to, že můžu zabíjet tanky, když jsem nad nima? No, teda zlatý Zaxxon, který jsem si myslel, že to bude. Počka, podíváme se, jak to hraje, jestli mi to tady něco ukáže, jako nevím. Jako, jo, zničil jsem všechno a potom se tam něco objevilo. Jakože se to neobjeví hned, ale musím všechno zničit a pak tam ještě chvíli letět, aby se něco stalo. Asi. Není tady nějak volba, jako vypnout muziku? Není. Dobrá pauza, to je všechno. No jo, tahle muzika je úplně jiná. Teď to vidím, ten rozdíl. Tak já zkusím udělat jenom dva průlety. Tyhle dole nebudu vůbec ničit, akorát mě tady rozptylujou, tak ho zabiju. A potřebuji ničit ty pozemní cíle. Ale ty, co jsou v těch základnách. Tady ten sloup nevím, co to má znamenat. A proč teď nevylez? No, takže tohle byl jeden průchod, jo. Teďka jdu jako po druhý. No, zábavný to moc není, teda abych řekl pravdu. A hlavně mi tam rozčuje ta muzika, to ani není, no. To, co považujou za muziku, já nevím. Nechápu, jak tohle někdo mohl udělat. A tady ta jednoduchá grafika na pozadí, bez těch detailů, tam mi připomíná nějakou hru. A to jsem už, myslím, hrál takovou hru. Taky to byla nějaká letadlovka. Tam jsem se právě divil, že tam udělali tak hnusný pozadí, když jinak ta hra vypadala celkem dobře. A tam bylo asi ještě hnusnější. Jsou tady takový dva fleky, žlutej, zelenej. No, sloup se tady neobjeví, možná mám ničit opravdu tady ty... Mám lasy ve vodě. Aby se tam objevil sloup, no potom asi zabít, nevím, nic nevím. Každopádně tohle je už druhý dokončený průlet a jedu na třetí. A jestli ho nedojedu, tak se mi tady podle mě objeví čas. Jsou ty střely náhodně objevující se. Tam asi nebudou jen tak tady ty nestřílecí věci. To bude mít nějaký možná svůj důvod. Ještě mají takový blikací předek divnej. Ten sloup tady. Sloupe, vylez. Ne, ten prostě nevyleze. No a už je tady tohle, podle mě. Ale zase čas, že by šel sestřelit. Tak třeba to není čas, ale je to tady naschvál. A to zkusím přežít. Jsem to nikdy totiž nepřežil. Tak to asi nebude čas. A nebo tohle je nějaký druhý čas. Co to bylo? No, prolítlo a nic. Tak já tomu nerozumím. A teďka, jak to, že teď, když se tam objevím, tak je tam normální muzika. A když hraju, tak je tam taková příšernost.
Jako jestli bych měl za celý průlet zabít všechny ty na zemi, co se pohybujou, tak to nedám. A to kolikrát totiž nejde stihnout, když on už se rozjede, tak já už ho prostě nesejmu. No prostě tomu nerozumím. Už tam byli už ty pokročilí nepřátelé, já umřu a teďka už tady zase nikdo není. Se furt to samý. No, tamhle ten jede, takže to už netrefím. Zase jsem vletěl do toho, já nevím, jestli jsem vletěl do mraku, anebo jestli se to nějak samo stalo. Vletím do mraku, nebo jestli pod tím mrakem něco není, do čeho jsem vletěl. To měl vědět. Tak to tomu opravdu nerozumím. Ještě to zkusím jednou a vletím hned pod ten mrak. Nevím, který to byl, ale některý napravo. To tam prošmejdím. V tom případě by bylo úplně jedno, co tady ničím. Vždycky ničili jenom ty věže, co střílejí. Jak by mě nic nezajímalo. Čekal bych na mrak. Nevím teda proč. Tady nic není. No jo, opravdu, že... Normálně vlezu do mraku a hotovo. Takže to mám jako takhle najít nějaký místo, kam mám vlíst, abych šel dál? A tady už nevím, co jsem udělal, tady jsem zabil bose. Tady nemusím nic hledat, no je to nebezpečný, protože v těch mracích jsou ty koule. Tady bych podle mě měl počkat na bose. A tady dostanu tenhle ten bonus, který nevím k čemu je. Co to má znamenat? Za chvíli mi to seberou. Nebo mi to seberou možná proto, že letím k bossovi, abych tam neměl nějakou výhodu náhodou. No. Tak, mraky tady už konečně nejsou. No, mi zdrhne. Byl jenom v mracích. Nevím proč. A nedozvím se to. Se taky nedozvím, proč vylejzá někdy tenhle ten sloup. A kdy a proč. No ale moment, teď jsem zase dole. Jo, ale tady bude už boss na to, ne? Jo, tady jsem sice dole, ale jinde. No, zase letí tenhle kámoš. A teď už kámoš není, už mě tady bombarduje. A nebo to byly power-upy nějaký, protože to bylo různě barevný. Já jsem si to nevzal. No prčice, to takhle jako jednou prolítne a už mám smůlu. Můžu čekat zase hodinu. Jsem dál. Je první věc jsem rozluštil. Vlítnout do mraku. A sakra. Už netrefím, ale on mě bude bombardovat dál, že jo? Proč tady jede jedna zeď a nic jiný? Jako víckrát už ne? To je divný. Je tady trošku s ničím. Je jednoduchý. No, jednoduchý. To je. To už bylo zničený to vpravo nahoře? Cože ne? No a tady? Tady musím asi zničit všechny tady ty velký, bych řekl teda. A pak se tam odevře ta podlaha. A nebo tady i ty malý, protože k ním jsou ty šipky. Že by jako mě nepřátelé ukazovali šipkama na zemi, co mám zničit, jo?
Taky divný, no. Moc, jo. A tady k tomu neukazujou, no. A to s tím takhle zničím. No, tak to nestíhám, protože tady již samej nepřítel. Tohle zničeno, tohle jen tak pro srandu si zničím. Teď jsem zničil celou letku. Teď zase. Tak zlepšu. Aha, jedu už znova. Doufám, že nebudu muset zničit všechny tady ty děla, které nestřílejí. Se o to ani moc nesnažil. A teď pořád předpokládám, že to tady ty blikající bude potřeba zničit. Vlevo nahoře bude zřejmě ten druhý blikající, který jsem nezabil. Ještě není. To bylo. Za 100 000 mám život. Myslím, že minule jsem nahrál 100 000 právě, že už jsem měl být mrtvý a jsem ještě žil, protože jsem dostal život. Kam letěj? Já už myslím, že se otočí zase. Tohle potřebuji zabít. Hele, dělalo tomu zvuk. A tady je živej ten, to dělo. Tak já nevím. Asi toho mám zničit, já nevím, jenom několik. Musím dát bacha. Ale power up. Musíš žlutej. No, a co to bylo? To jsem žlutej power up a nevím, nevím co. Ale musí jiný. Musí černý. Mám obranu kolem sebe. Na nic nevidím tady přes ty zelený mraky. Pyramida, hele. Oni to nějaký moc rychlý na mě. Bych potřeboval nahoru. Ale zase tady nemůžu ani házet bomby. Nemám vlít zase do nějakého mraku. Teda, jako jo, on je to mrak, ale zelený, no. Ale pyramida na druhé straně, že by tohle vedlo furt dál. Ani tady moc nestřílejí ty nepřátelé. Pane bože, ta muzika. Tady do tohohle mraku, do tohohle taky nic. Ale power up. Nemusím modrej. To střílí i dozadu. To mi moc nepomůže, protože jsem furt vepředu. Teda nejsem právě. Pyramida nalevo, takže už asi jedu znova. Já si mám blízko nějakého mraku, já nevím do kterého. Nebo mám zničit tady to všechno. Až to udělá ten zvuk zase, tak budu mít dost zničených věcí asi. Budu doufat, že musím zničit nějaký věci. Tak ještě na zemi něco, kromě těchto tanků, ty se určitě nepočítají, že se tam objevují znova. Co bych zničil pyramidu? Au, tak zničí ona mě a sebere mi všechny bonusy, samozřejmě. Ale nový bonus. Ten prostřední. To nevím, co bylo. Tak to nevím dál. Tady je něco nezničeného, ale moc to nepomohlo. Já musím vletět určitě do nějakého blbýho mraku. Takový samostatný mrak, nic. Než tady jsou samý nepřátelé, tak tady nemůžu ani proskoumávat mraky. Nic. Nic. Pyramidy se bojím. Tamhle byl... Sakra, to mám určitě zničit. No, za pravou pyramidou, no tam už v životě nedoletím. Je to docela dlouhý tady to. No, takže teďka letím s toma určitě. Takový divný začátek. No, dej mi něco. Třeba dozadu. Jsem si měl vzít spíš tamto druhý.
obranu. Nevím sice, jak bych ji využil. Tak už tady nic nehledám a chci jenom zničit tam tu věc. Co to je za mouchy? To vůbec není ani poznat, co to je. Čekaj, abych to mohl pauznout. Ne, ani když to pauznu, tak to nepoznám. Tak a teďka. Já mám zadní střely, takže můžu takhle. A stejně mi to nepomohlo. Zvuk to neudělalo. A hele, neudělalo to zvuk, ale... Ale jo, bylo to tím asi. Co? Co jsem to tam měl za zaměřováč? Moment, moment. Buď jsem to měl... Co to je? Pauza 1700. Tam předtím nebylo, ne? Já jsem měl nějaký hrozně obrovský zaměřovač, nebo se mi to zdálo? A já jsem tady v té noře. A teď už ho nemám, když jsem umřel. Jo, a tady zase nemůžu střílet rovně, já můžu střílet jenom dolů, bombama. Já předpokládám, že mě budou zabíjet. Když do nich nabourám. Tyhle ty chodivý určitě ničit nemusím, ale tady ty zemí, co je tohleto za divnou hroudu. A ty hroudy taky. To je normální. Jasně, vleze ke mně a odpálí mě prostě. No a ještě to dám jednou. Naposled. Když už teďka vím, jak na to. Takže tohle musím ničit. Děla nemusím. Ty po mně budou akorát střílet. Ježišmarja. Bych to chtěl udělat na jeden... Pokus, abych to nemusel jezdit víckrát. No, už nebyl tak pomalý hrozně. Zatím dobrý, ale to se mi nepovede, to je nejasný. Žádný pořádný power-upy tady nejsou. Já musím do toho mraku vlastně. Tady musím jenom dojet na konec, takže tady to ničit nemusím. Pořád mi to nějak nedává smysl. Tak tohle bylo odvážný. Tamhle je bomba pod mrakem, já to moc dobře vidím. To radši nepolezu. Tohle to nechápu. Pauza. A teď tady to skoro není, nebo to číslo? To je nějaký celý divný. A není ta hudba zkažená, nemám nějakou blbou verzi? Ještě můžu zkusit jinou verzi. Jestli tam bude taky takováhle hrozná hudba. Protože to mi furt nejde do hlavy, tohle. Tamhle už je pevnina. No, tady bude ten sloup, který zase nevím, jestli vyleze nebo nevyleze. Už asi nikdy nevyleze. A teďka musím zničit všechny tady ty energetické věci na zemi. A nebylo to vlezení do mraku jenom nějaký bonus trapnej, který kam jsem vůbec neměl? Podle mě jo. Ale ne, počkat, teď jsem jiný, tak já to nechápu, já tomu nerozumím.
Sakra, já věděl, že tam vyletějí, ale nevěděl jsem jak. No. Takže já musím do toho mraku. Pak to tam musím zničit. No, já tomu nerozumím. Ale nový level. On si nevíme ani power. A zebne. No, ale znova už to hrát nebudu, protože mě to nebaví. Nebo takhle. Já bych se chtěl dostat dál. Ale ta hudba je příšerná a kvůli ní to nedám znova. Jinak sice ještě furt nechápu, jako, co s tím. Pochopil jsem, že v prvním levelu mám vlít do mraku. Ten mě portne někam do mraku, pak zase přijedu k zemi, ale k jiný zemi. Tam to musím vystřílet po zemi. Udělá to zvuk. Pak se asi dostanu k tomu bossovi, toho zabiju, vlítnu do něj. Pak budu tady, tady musím zničit všechny tyhle blikající... Nebo nevím. Protože předtím jsem zničil tamhle to dělo, co není dělo. To... A ono taky trošku bliká, tak asi taky. A tím toho zničit asi dostatek. Pak se dostanu zase dál. A takhle pokračovat dál. Ale tu muziku teda jako tu nepřežiju. Já ještě zkusím jinou verzi. A není to teda moc zábavný. Ale i tak bych to zkusil na nějaký další postup. Ale ta muzika se nedá prostě. No tak tohle je úplně zkažený. Ona má asi taky čtyřikrát větší velikost než ta originální verze, takže je to nějaký úplně divný. Ale ta muzika jediná je tam furt správně. No, takže za mě. Strašná grafika, ale to by se dalo pochopit. Nikde není vysvětlený, co a jak funguje. To už je horší. Pak nechápu, proč mám vlítnout do nějakého mraku v jednom levelu. Prostě náhodně to mám vlítnout. Náhodně na to mám přijít. Potom, že mám ničit tady ty pozemní cíle a pak se něco stane, tak jo, dobrý. Blbý je, že ta raketka je pořád hrozně pomalá. A když, i když už chci něco trefit třeba tamhle ty cíle nahoře a jeden trefím a druhý už třeba nestihnu, protože já nestihnu se vrátit dolů a předletět ho, abych ho trefil tou bombou, tak potom musím opakovat znova ten level celý kvůli tomu. A ty nepřátelé tam nejsou moc nápaditý. Spíš otravný. A jak jsem furt pomalej, tak i tak jsou nebezpečný. Nemůžu se nijak zrychlit a když už potom si tam seberu tu raketu, jsem si myslel, že to bude druhý život jako v Galaze. Ale nevím, já jsem s tím neumřel, takže nevím. Pak mi ji zase seberou. No možná ji jenom mám někam jako dostrkat a ona odletí a potom mi tam přináší ty power-upy. Možná. Kdybych ji třeba nevzal, tak bych ty power-upy potom tam neměl. Ale ty power-upy zase, jo, to přiletí raketka. Rychle vyplivne tři koule. A když náhodou něco nestihnu sebrat, tak mám zkrátka smůlu. Nehledě na tom, že na tom není ani napsaný, co to dělá. To jedno jsem vůbec nezjistil, co dělá. Možná jsem mohl být rychlejší, možná jsem si ale nevšiml, takže jestli jsem byl rychlejší, tak o málo. A jedno byla obrana, která nevím, jak fungovala teda, když jsem naboural do pyramidy, jak mi to nepomohlo. A druhý střílení dozadu, no. Jako nic moc. Takže teda, a ta muzika to teda opravdu nechápu. Pět zvuků furt dokola. A v jiném levelu zase pět zvuků, ale trošku jiných furt dokola. No. Takže nevím. Nerozumím tomu vůbec. Jediným, čemu rozumím, že opakuju ten level furt dokola, když ho opakuju moc dlouho, tak tam pak se objevují ty střely. Což je vlastně čas, aby mě to zabilo na čas. Nevím, proč je to potřeba tady, když to není arkádová verze. A ještě víc nevím, proč to jde sestřelit, že já s tím ještě můžu vlastně bojovat. Jako to je pro mě jako dobře, ale tak to tam nemusí být vůbec. No, no a co tomu dám za hodnocení? Odpad tomu nedám. Na to je to moc dobrý. Takže budu vylosovat hru na příště. To máme tady. Odečtu posílení.
Tak. A z čeho budu teda hrát? Bude to NES zase. A ještě musím tuhle tu hru vymazat ze seznamu. To bylo super. Xevious. No a zbytek si vemu. A je tam nějaký Zaxxon? Super Zaxxon tady není. A normální Zaxxon, když už jsem o něm mluvil. Kde mám to šoupátko tady? Za Xevious normální. A Zaxxon tady není, no. No, tak to mám smůlu. Já jsem ho teda stejně nikdy moc nehrál. Jenom jsem to viděl někde asi na automatech. A líbilo se mi to, pak jsem to hrál asi na Commodore 64, tam jsem se nikam nedostal. No ale teďka na NESu budu hrát co? Stinger. Tak to nevím. To mi nic neříká, jenom myslím se tak jmenovalo auto v nějakém GTAčku. Asi v tom, ve trojce. Myslím. Jinak tady najdete seznam všech mých videí. Je tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kamerou s nějakou schopností vaší přezdívkou. K tomu si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště to bude nanesu Stinger. Což nevím, co je. A ani mi to nic neříkal. Takže mě nic nenapadá. Nezbývá, než to jenom zkusit. No. Tak to bude příště.